vylezne. Tak, právě jsme se vrátili z poutě. Z poutě na svatý kopeček, která zrovna jsme došli. Eleonor, která celou dobu běžela, tak je tady úplně zmožená. Ještě spolu s kamarádkou. To je Niki, která vás taky zdraví. Slámová. Jo, ty jsi Slyšavý, ano. A tam máme Markétku s Františkem. A tady je Maruška. A už nikoho neznám. Možná budoucí spolčařky, že?